Já Českou republiku vnímám jako takový srdce nebo takový střed Evropy a to jak územím, polohou, tak bych byl rád, kdyby to tak bylo i těmi ideály. V současné postavení České republiky vnímám velmi, velmi pozitivně, i když chápu, že je spousta lidí, kteří to tak nevnímají, ale já ze své pozice to tak vnímám a nenechám si na tom nic brát. Myslím si, že Česká republika vstoupení do Evropské unie si pomohla a směřuje k tomu západnímu demokratickému myšlení a myslím si, že by tohle cestou se měla dál ubírat a věřím, že i do budoucna bude. Postavení České republiky v rámci Evropy není vůbec špatné. Patříme k vyspělým demokraciím, patříme na západ. Mně okamžitě je evokována vzpomínka na našeho prvního porevolučního prezidenta, který významně, ale velmi významně vylepšil jeho postavení a náhled na Českou republiku po 40-leté době komunismu. My patříme historicky na západ a nás zajímá kontakt se západem více než poklonkování východním zemím. Prezident by měl hlavně mít funkci reprezentativní a měl by sjednocovat společnost a stát za tou společností a za těma lidma a neměl by ji rozdělovat. No tak ideální budoucí prezident, určitě by si ho celá naše země zasloužila. Měl by to být člověk, který dokáže fungovat s velikým nadhledem a který rozumí světu. Prezident by měl být ten, kdo rozumí svému národu a rozumí době. Takový člověk by především měl být člověkem, kterému já můžu věřit. Měl by rozhodně více vystupovat v politických debatách anebo na sociálních sítích, když už je 21. století. Pro mě je důležité to, aby se dokázal přizpůsobit té současné době a to je ta ekonomická krize, která nás nějakým způsobem už pohlcuje. Všichni voláme po silné osobnosti prezidentské. Silná osobnost musí umět prosadit svůj názor. Ale současně také by ten prezident měl v určitém okamžiku se umět podřídit vůli většiny. Důležitý je, aby mluvil k národu, aby vystupoval a hlavně, aby byl lidský. Potřebuje si získat respekt politické reprezentace, to znamená vlády, senátu, poslanecké sněmovny. Ta jeho role bude role svorníku, role toho, kdo bude stát jako arbitr, jako rozhodčí. Osobně si myslím, že by měl být především tím, kdo stmiluje národ. A to napříč politickým spektrem a bez rozdílu toho a povahy těch lidí, kteří ho volí. Prezident by měl být hluboce vyzrálý, celistvý, moudrý, spravedlivý. Měl by umět přistupovat k věcem s nadhledem. Představoval bych si, že by měl mít pevný morální profil, takový ten masarykovský. Aby ten člověk se ne sám sebe nestavil do role experta na všechno. Měl by znát cizí jazyky. Občané preferují především vzdělanost prezidenta, bezúhonnost a nastranickost. Když by třeba měli ještě dopředu před tou kampaní rozjetou třeba nějakou velkou charitu nebo tak něco, tak to by třeba si myslím, že by vůbec nebylo špatný. Prezident má být definován vlastnostmi, schopnostmi. Ty může zastávat žena, muž. V České republice by slušela žena v pozici prezidenta, prezidentky. Já si myslím, že na pohlaví jakoby u prezidenta ani zas tak nezáleží, že jako hlavní jsou ty myšlenky. Byť mi ženy v různých funkcích nevadí absolutně nikde, ale prostě myslím si osobně, že ta situace a ta doba je tak tvrdá, že se mi do ní víc, mi do ní pasuje prostě muž. Jako žena sama nevidím dost žen v politice v České republice a podle mě by se to mělo změnit. Já osobně historicky jsem si vážil paní Thatcherové a ta byla pro mě ženou, která dokázala v podstatě i mezi pány praštit do stolu a říct to rázným slovem tak, aby bylo jasný, kdo tu zemi vede.
Myslím si, že Česká republika je připravena na to mít za prezidentku ženu nebo za prezidenta i muže. Nevidím v tom žádný rozdíl. Do těžké a turbulentní doby se přiznám, že bych spíš uvítal prezidenta muže. Ženy bývají věcnější, ale myslím si, že ještě asi na to nejsme zralí. Kdybych mohl, tak bych se voleb účastnil, protože jsem si vědom toho, že v minulosti tady ta možnost nebyla. Prezidentský voleb se rozhodně už zúčastním. Ano, půjdu určitě k prezidentským volbám. Kdybych byl dospělý, tak bych 100% šel volit prezidenta. Samozřejmě k volbám půjdu. K volbám rozhodně půjdu. Já se samozřejmě voleb zúčastním. Kdybych byla dospělá, tak bych určitě šla k volbám. K volbám půjdu. Tak samozřejmě ano, záleží nám na České republice. 100% volit půjdu. Otázka, jestli půjdu nebo nepůjdu volit, považuji skoro za zbytečnou. Můj sen být prezidentka rozhodně není, ale kdyby k tomu došlo, tak bych si to asi uměla představit.